Čau lidi, vítám vás u dalšího videa z Robloxu. Dneska tu máme opět Rodgers Infinite a můžeme jít na to. Můžeme plnit další questy až do asi 180, nebo já nevím. To je na kurz usera, což je úplně bomba. Se nevím, co v tom je teda bomba, ale to nevadí. Pojď sem, na pár let to vůbec nevěděl. Tak, bum, bum. Bum, bum, bum. To je easy. Bum, tak. Jak jsem říkal v nějakém tom videu, že bude nějaká série, nebude. Možná tak série bude z tohoto, ale jakože nebude až taková série. Tak budu vycházet videa hodně často, protože mám prázdniny. Kurně. To do týpka té. Tak. Ona bude mrtvá hnedka. Já se někomu musím podívat potom. Protože mě ubrala za takovou chvilku tolik. Tak a mě zajímá, co je tady, protože já to fakt nevím. Počkej, co to je? Já to kolektnu, i když nevím, co to je, ale vždycky třeba to je dobré. Jaká jeskyně? Počkej, je nějaký rift. You must level, aha. 180. Jo, tady kámoš. Další. Yes, mám 2 mission chestky. Kurz users. Tady máme, kolik jich musíme zabít? 3, to bude buď lehké nebo těžké. Jedno z toho. Dobře, jiná odpověď ani neexistuje. Pojď. Tak. Kurňa. Tak. Tak, bum. Kopnu ho. Tak, bum, bouchnu. Úplně easy peasy lemon squeezy. Tento blbec jde zase po... Nechtěl bych spadnout tam dolů. Mě znervozně, jak furt slyším tu klávesnici. Takže to asi každý slyší, že? Tady je něco, co to je? Nevím, co to je. Tak jednoho kurz usera jsem zabil, vypadl na dalšího. No bože, háčku, a on to dal aj mě.
Tak. Já jsem nestihl udělat Black Flash. Mě tam zavazil. Bum. Tak. Tak. Bum. Tam. Jak to se semka dostal? Když byste někdo chtěl, tak můžete do komentářů můžete do komentářů napsat, a já si to nějak s vámi zahraju. A pochybuji, že se na to někdo bude dívat, takže až tak daleko. Ale byla by to bomba. Tak. Bum. Tak. Můžu skoro mrtvá. Jakože sice to není ještě ani v půlce. A to nevím. Kurně potřebuji háčko. Ne, ty blbečku. Tak. Boom. Easy. Takže teďka nepůjdu plnit mission, ale půjdu tady na bosses. Teleport. Tak. Takže tady si dám tohoto. Mám difficulty to. Co bych dal tak? Trojka. Počkej, jak to je? A to mám 2% na to, aha. 1% na to, aha. To je zajímavé. Já mám level tolik. Musím start. Ale já se dám loktet a dám rychle start. Co se budu zafajtit bose? Co je na tom? Prostě jenom si zafajtíš bose a seš v chillu. Waiting. Aha. Jde. Se to otoč. Kde se spavne? No, no, to má tady tu kravinu.
pojď. Nechápu, prosím, třeba taková trapná chvíle ticha. Já budu dělat něco, budu dělat jeden live event. Nebo ne live event, prostě, že vyrobím server a to bude tam bude moct být max 50 hráčů a budu dělat challenge. Takže bude to dneska. A bude to dneska. Tak, ne, on dvakrát nepoužil svoji dominant XP. Já jsem neměl zaplatit. Tak, Water Orb ničeho. Easy. Velká vyskočil. Easy. Tam jsem se lekl, jak jsem slyšel už ten zvuk. Uj. Tak, sakra. Tady pláž. Jo, může to jít přes ten ostrov. Dobrá. Is not over. No to je over. Protože už jsem skoro mrtvý. To se dá. Tak. Easy. Letím na něho. Dobil ho nožíkem. Je to. Teleport back. A toto by bylo asi pro dnešní video vše. Doufám, že se vám to líbilo.
tak zase asi zítra nevím. Tak čau, nezapomeňte dát like a odběr a ahoj.